V roce 1910 se v tomto chrámu, přesněji ve výklenku podvěží Mariánské kaple, našla část tělesných ostatků Jana Žižky. Už se zdálo, že Žižkovy ostatky jsou navždy ztraceny, když dělníci v roce 1910 během opravy kostela nalezli několik kostí s lebeční klenbou. Bylo zřejmé, že části Žižkovy kostry někdo schovával velmi narychlo. Zatím zachráncem byl umučený Matouš Ulický, který v Čáslavi šířil zakázanou víru a podněcoval vzpouru jako odpověď na Gramskovo spálení údajných kostí Jana Žižky, to není jisté, ale velmi pravděpodobné.